Dobrý den, děti. Vítám vás u sledování další hodiny školy malých muzikantů. Nelekejte se. Vy jste určitě poznali, že máte před sebou na obrazovce stejný obrázek jako minulý týden. Ano, máme tam stejná zvířátka a ptáčka, ale budeme se dneska učit jinou notičku a jinou písničku. Obrázek jsem si ponechala, protože ta písnička bude o zajíčkovi a mi se ten náš na obrázku tak líbil, že jsem si říkala, že by byla škoda ho ještě jednou neukázat. Ale my dnes začneme novou notičkou. Bude to Cecilenka. My jsme si o ní už vykládali, když jsme si hezky zpívali a ukazovali ptáčky a jak vznikly noty. Ale dneska si Cecilenku zkusíme i napsat do notové osnovy a ještě více se s touto notičkou seznámíme. No ale začneme básničkou. Podívejte se, co to v třetím okénečku za záclonkou zaznívá? To malinká Cecilenka písničku si zaspívá. Ano, je to Cecilenka, je to holčička. Vy si určitě pamatujete, že Cecilka byla babička. A Cecilka seděla, kde? Pod notovou osnovou na své lavičce, na pomocné lince, dole úplně pod první linkou. Kdežto Cecilenka, to bude asi její vnučka od té babičky a kouká na nás, kde děti? Ve třetím okýnku. Má tady okýnko v notové osnově a pěkně na nás kouká. No a písničku si zpívá. A my se tu písničku naučíme také. Ještě jednou se podívejte, kde ta Cecilenka je. A tady nahoře pěkně vidíte, jak se notička zapisuje do notové osnovy. Jdeme na tu písničku od Cecilenky. Slíbila jsem vám, že bude o zajíčkovi. Vidíte ho? Ušáčka bílého, krásného. No opravdu se mi tak moc líbil, že jsem musela ten obrázek ještě jednou použít. A písnička je moc pěkná. Já vám ji nejprve sama zaspívám. Zajíčku v lesíčku, co pak děláš? Běhávám, skákávám, tuhle mě máš. Zajíčku v políčku, co pak to jíš? Travičku, hošičku, však ty to víš. Líbila se vám písnička? My ano. A určitě jste si všimli, že vždycky se ptáme, co pak ten zajíček dělá, že? Co pak to jí? A zajíček nám odpovídá. Takže na první notové osnově, nebo v první notové osnově, se ptáme my notičkami. A tady odpovídá ten zajíček. Zkusíme to ještě jednou a můžeme si k tomu i zatleskat. Připravte si ruce. Ano, a budeme si k tomu i pěkně tleskat. A zajíčku v lesíčku, co pak děláš? Běhávám, skákávám, tuhle mě máš. Zajíčku v políčku, co pak to jíš? Travičku, hošičku, však ty to víš. Písničku můžeme i obměnit.
První sloku můžeme třeba tleskat a druhou můžeme ťukat do nožek. Nebo si jemně ťukejte do stolu. A když budeme mít spolu hodinu, tak se třeba rozdělíme na dvě družstva a můžeme zpívat. Někdo, kdo se ptá, dětičky, a někdo bude zpívat toho zajíčka. No a s písničkou si můžeme ještě dále pohrát. Vy určitě poznáváte notičky v notové osnově, ale pozná někdo, kde máme tu novou notičku, tu naši Cecilenku? Kdo ji pozná? Já už ji vidím, ale já jsem paní učitelka, takže já tu notičku poznám. Ano, ukrývá se nám na druhém řádku notové osnovy a hned v tom prvním taktu, v tom prvním chlívečku. Vidíte? Jsou to tři stejné cecilenky noty C2 za sebou. Jsou černé s nožičkou, protože jsou čtvrťové. Takže já vám je krásně označím červenou tužkou, trošku jsem to udělala takové šišaté kolo, ale to nevadí. Takže máme označené cecilenky. Cecilka ve třetí mezírce. A také si všimněte, že máme nožičky u některých notiček dolů. Vidíte to? My jsme si to už vykládali. Že když najednou se objeví notička H, ano, Hanička, tu jsme se učili minulý týden, začnou se psát u notiček nožičky dolů, aby netrčely zbytečně vysoko. Tady už by čouhali až do nebíčka. Takže to samé platí i pro cecilenku. Musí se psát nožička dolů. No, pojďme ještě jednou. A zkusme si teď písničku zaspívat na jména notiček. Nebudeme teď zpívat zajíčku, ale jak se ty noty jmenujou. Prozradím, že tam máme jenom čtyři noty. Zkusíme si je nejprve říct. Na druhé lince je to notička G, správně G1, gustík. Hned na ním v druhé mezírce, kdo parkoval auto? Adámek. A1, výborně. Uprostřed notové osnovy, kdo se na nás směje? Hanička, výborně. No a dole máme novou notičku, Cecilenku. C2. Tak zkusíme ještě jednou a zpíváme teď notičky. G, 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 A, H, G, A, H, C, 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 H, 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 A, G, A, G. Krásně. Určitě si to můžete zaspívat ještě jednou, anebo si to jenom říkejte. G, G, G. A víte co? Vždyť já jsem připravila košíčky na ty notičky. Tak jdeme dál. My si ty notičky teď pozbíráme. Nebudeme, můžeme si to teď vlastně zpívat a sbírat zároveň. Nebudeme se zdržovat předchozím obrázkem. Tak jdeme na to. Už jsme si to zaspívali, víme, že první tři notičky jsou G, G1. Takže G strčíme do košíčku, kde máme napsáno G. G, tady je G, G. Teď jsme zpívali a víme, že nad ním je A. A, šup s ním do košíčku. A. A výborně. Dívejte se, jak zajíček nás sleduje. Jdeme dál. Kdo je uprostřed notové osnovy? H, výborně. A teď zpátky. G, A,
A co to bylo, děti, uprostřed? Ha, výborně. A teď je ta nová notička, Cecilenka. Ve třetí mezírce v okýnku. Ce, šupsni do košíčku. Ce. A jdeme níž, správně, Hanička. Ha. A ještě jdeme dál. A, G. A nad ním. A poslední. G. A máme to. Notová oznova je prázdná a my máme všechny notičky pozbírané v košičkách, košičcích a pěkně rozstříděné. Umíme spočítat, kterých notiček v písničce bylo nejvíc? Kolik bylo Gustíku? G. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kolik bylo Adámku? A. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Je. Remíza. Aha, Haniček, 1, 2, 3, 4, 5. A Cecilenek jenom 3. Takže nota G a A byly stejně. No, tak jsme si s písničkou pěkně pohráli. Zajíčku, ty máš ale pěknou písničku a pěkný pelíšek. Tak si tam pěkně ještě poléž, protože my s dětmi se podíváme, jak se ty notičky zapisujou a zapisují. A my potřebujeme zapsat notičku C2, Cecilenku. Tak, já si myslím, že to je úplně jednoduché. Ty se na nás pořád koukáš, děti, vidíte ho, jak leží pod stromečkem? Tak se na nás dívej, jak my to teď hezky zapíšem. Tak, víme, že notička Cecilenka je ve třetí mezírce. Bude to ta nejvyšší notička. Ano. Takže najdu třetí mezeru a teď tady mám 3 notičky. Můžu napsat Cecilenku, ano, oblouček, která má jenom hlavičku. Někdo říká bříško. A je to notička celá, Cecilenka. Celá, která bude trvat nejdéle 4 doby. Ale také můžeme zapsat Cecilenku od žabiček. Jak se jmenuje tahle notička s nevybarveným bříškem a s nožičkou? Je to půlová, výborně, na 2 doby. Takže bříško, nožička, pozor, děti, zapisujeme dolů. Už jsme si říkali, proč? Aby nečouhala vysoko. No a když chceme Cecilenku, musíme do třetí mezírky, do okýnka. No a ještě mám připravenou poslední notičku černou. Dám ji zase na místo, kde má to okýnko Cecilenka ve třetí mezeře. A ta černá notička je od ptáčka a jak se jmenuje, děti? Čtvrťová, na 1 dobu. Takže vidíte, zatím umíme a můžeme zapsat 3 Cecilenky. Celou, půlovou a čtvrťovou. No a když už, děti, umíme Cecilenku, tak mě napadá, že už umíme o 1 tón víc než hudební abecedu. Že už umíme stupnici, to je takový těžký slovo na vás, že jo? Ale my si to spolu zapamatujeme. Ta stupnice je od slova stoupat, jako po schodech. To se vám bude dobře pamatovat a to vám vykládám, že notičky jdou za sebou jako po schůdkách. Linka, mezírka, jako byste šli třeba z přízemí do prvního patra. A já jsem už připravila notičky a všechny jejich písmenka. Vy už to znáte. Pamatujete na ty ptáčky? Noty, tak hádali se. Ano, jak je ta moudrá sova
hezky posadila na ty dráty. Tak my takhle posadíme ty naše notičky a vznikne nám ta stupnice. A bude se jmenovat C. No proč C? Protože C Cecilkou začínáme a Cecilenkou, tou holčičkou, tou její vnučkou, v okýnku budeme končit. Tak si to spolu zkusíme, ano? Takže C, tak. Co bude dál, děti? D, ano, Danuška. E, výborně. F. Střídáme linku, mezírku, G, tak, A, výborně, H, a poslední, C, tak, Cecilenka. Tady tu odstraním, tady tu jsme měli jako pomocníka, tak ji odčaruju. Udělám čáry, máry. A dám ji pryč, ať se nám neplete. Vidíte to? To jsou jak ti ptáčci. Cecilka na lavičce pod notovou osnovou na pomocné lince. Danuška se drží, jako by měla mašličku, ale ještě není v notové osnově. Evička spinká na první lince. F. Ferda chytal ty myši v první mezeře. Gustík kope gól. A je kde? Leží na druhé lince. Adámek zaparkoval auto v druhém mezeře. Auto Adámek. Hanička baculatá se na nás směje uprostřed notové osnovy. No a Cecilenka nám zaspívala písničku o zajíčkovi a je ve třetí mezírce. Dáme si pod ně i správné noty. C, D. A jdeme jako po schůdkách. E, F, G, A, H, C. Vidíte, jak stoupáme? Proto je to, co děti? Stupnice. Jdeme pořád po schodečkách. A poslední, Cecilenka, protože už je druhé C, dostala dvojku. Takže tak krásně máme posazené ty notičky v notové osnově. A vznikla nám stupnice, protože stoupáme. No, vy budete všechno umět, vy budete tak chytří. A protože vy jste moje šikulky a někteří už hrajete i na hudební nástroj, přičaruju vám malý klavírek. Tak, už se čaruje. A vy vidíte, že klavírek má klávesy. A na těch kláveskách máme napsanou tu stupnici. Tak já vám ji ještě na závěr zkusím zahrát, jestli mi to bude hrát. Držte palce. Zahrálo výborně, ještě jednou. Zahrála jsem všechny notičky, celou stupnici C-dur. Kdo má doma klavír a už umí hrát, může si klidně stupnici zahrát sám. No, a to bylo pro dnešek všechno. Budu se na vás těšit v našich hodinách online, kde si notičky, písničku, všechno spolu ještě jednou vyzkoušíme, zaspíváme a notičky si pak zapíšeme společně i do sešitu. Mějte se krásně a těším se na vás. Naschledanou.